Čauky mňouky na zdar lidi, vítám vás u Petury Crash Bandicoot Insane Trilogy a dneska nás čeká ta typická honička, kterou si člověk vybaví, když se řekne Crash Bandicoot. No samozřejmě nás bude honit kámen a to je ve všech třech dílech dokonce. No, nebo to možná bude dinosaurus místo kamene, já už nevím, ale vím, že budeme utíkat, to je jasná věc. Ježišmarja, já teďko nevím kam koukat, já zároveň koukám do kamery a zároveň na obrazovku. To by se asi nehrálo moc dobře podle toho. Ježišmarja, to jsem, jak jsem koukal doleva, tak mě to divně zajelo. Jasně, tu ten level si moc dobře pamatuju z Uncharted 4, to jsem poprvé dostal do ruky. Jo, ale tam to byla super ta originální verze. No není snad super tuto? No ne, že ne. Rychle mačkat skrz pařez. No říkám, jestli si pamatujete, to je úplně ta samá úroveň jak Uncharted 4. Krabice, nekrabice, je mi to puta. Teda putna. Ježiš, to jsem dodala španělsky. Jako nějaká ženská, nevím co asi. Nějaká prostitutka nebo co asi. No, tak se tam na ně volá. Takže by nebylo dobrý tam nic lepit, to už by se hnalo. Ježiš, co je, že mi... Na tu krabici nechceš vyskočit. Hlavně pak nesmíme zapomenout na ten krystal na konci. Já jsem totiž jednou na konci na ten krystal zapomněla. Jsem byla ráda, že jsem nějak to zmizela. Utekla. No, aha, dobrý, on spadnul dolů ten kámen, já myslela, že to nepůjde ještě za mnou. Klíček, diamant. Tyjo, za 2:20? Ty, to byl rekord, to jsem netušila, že se mi to takhle rychle povede. No, tak to máme už první díl zase za sebou. Úroveň z prvního dílu, ne první díl. Říkám, jestli to ještě nevíte, já to dělám podle úrovně a ne podle dílu. Že bych prostě udělal nejdřív jeden a pak druhý a pak třetí, no takhle ne, já to dělám podle úrovní. Třeba bych si tam jinak nedostala. A to už vy víte, vy co jste už koukali od první části. Jenom zase, kdyby tady byl někdo, kdo se kouká až teďko zase. Tak aby se prostě nedivil. Tak jo, točka, kam pan nás to zavede? Ne, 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 to není honička, to je The Pits, taky vůbec nevím, cože to znamená, ale to jsme za chvíli zjistíme. Prosím, ať to není to, ať to není honička, já ji nechci. Zase tak extra. No, myslel jsem, že to bylo honička, evidentně ne, přeblížíme dopředu. Jo, tuto bych měl mít taky v malíku, tady jsou ty blbý ptáci, ale tak pozor na ně. Na ty je dobrý buď skočit, nebo je přeskočit. A jej, už ho tady máme. No, takhle přesně. Aha, ani jsem se toho nedotkla. Já říkal jsem, by to mělo jít jako po másle. No, tak teďko ne, no. Ale pořád jsem ještě měla tu masku. Fuj, tady byl. Checkpoint, pěkně, pěkně. Tady je další maska, víme proč, oni taky evidentně ví proč, protože je tam další ten sup. Nebo je to borel. Teďko já nevím pořádně zase v té grafice. Jo, dobrý, dobrý. Prej, haha, orle blbá. Jo, a teďko musíme doleva, nepolezu doprava, protože bych se pak zdržela. A říkám, mě jedno, jestli budu mít krabice nebo ne, tak mi říkám, úplně jedno, to není to hlavní. Hlavní je samozřejmě vždycky krystal a nějak projít tu úroveň. Koho zajímají krabice? Jo, jsou takový lidi, kteří prostě to přesně hrajou na ty krabice a takhle. Aby to měli prostě 100%, ale já to prostě říkám, nikdy nedělala. Ani secrety v tom Raideru, ani nějaký vedlejší hrobky, nebo někde nějaký nepovinný úkol, to prostě nikde nedělám. Mě jde vždycky o toto nějak dohrát, tak co pa to tady budu řešit.
No, to mi udělalo něco, ale úplně tam vedle. Ajajajaj. Mrchy zatracený. 16 životů jenom. Musíme počkat a pak na něj skočit. Tak manga, pojďte ke mně, já potřebuji totiž nějaký život navnitř, nemám jich zase tak úplně na zbyt. No, pěkně, pěkně. No, to je zase druhý blbec. Jo. A mě ubývají životy. Já jdu fakt krokem. Víte, co by bylo blbý, kdyby po každém chcípnutí jste prostě měli od začátku, že byste zase měli nula mank. Cože? Halo, zkuste si to zjistit, jestli uslyšíte to mačkání. Ne, to je vtip. Nemůžu před ním samozřejmě utíkat, to půjde furt za mnou. No, 13 životů, to je právě to zrání číslo. I když pověřivá sice vůbec nejsem, ale tady to hned tak vypadá, že jsme prostě ne... Dobrý, dobrý. No, super, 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 super. No, krystal, konečně konec. Dneska to bude asi fakt největší rychlovka. Ale vzhledem tomu, že nejspíš fakticky, možná tuším, nebo to fakticky tak je. Že prostě nás bude honit dinosaurus. A to nebude zrovna dvakrát jednoduchý. To je zrovna ta úroveň, jak jsem jí fakt dala v posledním tažen. No jo, ale to jsem měla nekonečnou času a tady říkám, nemám nekonečnou času, tady je to omezený. No super, tady jsou jenom ty krcí, to je v pohodičce. Juchu, no ještě secret level musí být přece, ne? To by nebyl kompletně celý level. Já radši polezu pomalu. Zatraceně. No vidíte, já jsem byl tady. A já říkám, dlabeme na to, přeskočíme to. Zase tak extra ty životy zase nepotřebuju. Já tam totiž do těch bonusových levelů nechodím vždycky. Tady jako chodím do nich vždycky, ale někdy si to rozmyslím a prostě neudělám. Vzhledem tomu, že mi prostě nějak to zbrždou postup, protože nějak chcípám zkrátka, nebo protože prostě ty životy nepotřebuju. Ty krásno, já nechtěla spadnout do ty díry. Zase přeskočím to, pokud jste pána, když mám zachvíli celý život. Ne, to musím znovu dělat ty krtky. Tyjo, rychle ženská. Pak tě bude honit nějaký dinosaurus a to ten čas budeš kurňa potřebovat, tak si ho nevyplejtvej hned tady. Krtek. Jo, když máte na zahradě krtince, tak už můžete vědět pousy zavolat. Crash, ten vám pomůže s nima. S dovolením. To je takový daratizátor prostě. Yes, lána. Tak já jsem 20 z 53. No jasně, protože jsem nešla na tom rozcestí na pravou stranu, jenom na tu levou. Proč bych se vracela, když mám diamant? Já totiž vždycky, když jako se mám rozhodnout kam jít, tak se vždycky volím podle svojí hlavní ruky, takže jdu vždycky napravo. A pak koukám, že napravo krystal někde, tak říkám, a tak to bylo nalevo právě. Já to mohu čuchat prostě po první. Jo, a teď máme ještě 20 minut času za chvíli.
No, necelých 20 minut za chvíli, protože to než tam vlezu, to už bude méně než 20 minut přesně, tak se na to stihnu do té doby. A tady jsou teda všelijaký nástrahy. Radši bych dal přednost tomu, aby nás honil spíš kámen, než ta zatracená kreatura. No nevím, netuším. Jenom samozřejmě se já moc fakt nevyznám. Ne. Ono je to ono. Utíkáme před Bůh ví čím. Jedinýho dinosaura, co poznáme, Triceratops. A nemyslím si, že by to byl Triceratops. Říkám, nevím, to bych kecala. Tak, a jdem. Nebo on jako leze celkem pomalu. Takže máme náskok. Kolikrát. No a pěkně, pojď dál, hlavně přeskoč tu lávu. Bacha na ptáka, na pterodaktyl, neodnese. No, pterodaktyl, to je taky jednoduchý poznat. Prostě předchůdce ptáka. No, to bylo lehký takhle. To já zatím. On si to zdá, že už je s honěním konec a pak nás bude honit znova. Chápeme se, jak je to myšleno. Slušně samozřejmě, no když to vidíte, že nás honí takhle. Počkat, zpátky, když nás nehoní, tak proč si ty manga nevezmu se. No, já už myslím, že tam nedoskočím. No, teď jsem o to štrejchla, ale to nám nic neudělá. To by tam muselo být nitro, to už by bylo zase po nás a andělíček by letěl. To andělíček. Dobrý, vezmeme popředu, nemusíme se bát, že by za náma něco běželo. To by bylo celkem pěkně hloupý, ono něco za náma běží a my to vůbec nevíme. Ještě to jsou nějaký mrchy. No teď nevím, jestli jsem nějak unikla, nebo jsem... Jo, odspinoval jsem. No tak. Ty, co to bylo? Já nevím, co to pořádně tady vyskakuje na mě, ale... Každopádně by nás to zabít mohlo každopádně. No. No, dobrý, to by se mohlo být snad. Já to mi připomíná nějaký ten seriál, na který jsem kdysi koukala. Jak se to kurňa jmenovalo? No, vím, že to bylo něco s dinosaurem, to je úplně jasná věc. Ne, já bych tam nedoskočil, já vím, že bych se vyplékla, já to udělám radši takhle. Ha. Možná se to právě zrovna jmenovalo jenom dinosauře, pak by se to asi nemělo jmenovat. A to mi připomíná jednu... Hlášku z Jurského parku. Já si ten den jakože nějak moc nekoukala, ale jestli si něco spojlivě pamatuju, tak jak tam ta ženská řvá s tím megafonem. Prej, to není moc dobrý nápad, a pak co není dobrý nápad? No co asi řvá s tím megafonem, to není dobrý nápad. To mi řekněte, proč je ta krabice tak vysoko, že jsme tam jinak ani nemohli doskočit. No a mohli, kdybych to vzala horem a ne ze spoda. A zase, to řešíme krapet pozdě. Teď si tady můžeme zase něco vyskákat, nějaký manga. A proč tam nemohlo být vejc? Teda jaký vejc? Vejce snad? Víc ty vejc. Ježiš, vejc místo víc. To je taky
čeština, to už bychom rovnou mohli toho skákat na BC, to bychom rozskákali, takže by nám ten život z toho moc nechtěl. Tak a poslední kolo. Pojď, pojď, pojď. To bude... Cože, já jsem se jako, že to... do prkínka. Co, já jsem za 24 životů. To ani nevím, že jich mám tolik. No, to je věc, že v každém děli mám úplně jiný počet. To nějaký díl mi jde líp než ten jiný, pochopitelně. Já myslím, že to proběhnu tou škvírou. Tak dobře, neprobíhá to neskákat. Co? Teď jsem to mačkala. Teď jsem skákala. To zase bude v posledním tažení, já to vím. A pak budu mít na konci jenom jeden život. Vždycky tam, vždycky na tom samém místě. No jasně, když jsem říkal, že tu ta úroveň nebude jen tak. Pojď, pojď. Super. Aha, tak to byla jiná uměčka. Já jsem tam čekala nějaký ty elektrický pole. To víš, v džungli elektřina. To si můžeš zapojit tak do kmenu. Nebo prase ti do losu, to třeba taky by šlo. No, pak jsme to spouchli rychle. To ne, že ne. Takže to je od tuté části nejspíš už čtvrtý, jo, přesně zatím to si to pamatuju, takže dobrý, snad nejsem ještě tak sklerotická, no. Takže od čtvrtý části ze hry Crash Bandicoot Insane Trilogy by to bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.